Pan Kamil zhubnul neuvěřitelných 60 kilo. Ovšem díky této radikální změně mu na břiše zůstal velký kožní převis. Rozhodl se přihlásit se do našeho projektu Nový život díky plastice, byl vybrán a vy se teď s námi pojďte podívat na jeho příběh. Měl jsem hodně kilo navíc, měl jsem vysoký stádium obezity, s tím jsem zabojoval, povedlo se mi zhubnout cca 70 kg a samozřejmě ta kůže je teď velká. No. Omezuje mě to víceméně všude, v soukromém životě, dá se říct, že i v práci samozřejmě ta kůže překáží, je to špatný. No. Vadí mi to při cvičení, já chodím do gymu 3x až 5x týdně, když je čas. Posiluju jako normálně, ale samozřejmě všechno nejde dělat. Klasický sedy, lehy, všechno tohle, vyloženě to překáží. No. Je to prostě kus člověka navíc už teď. Při ostatních sportech jsem teď hodně aktivní, změnil se mi celý život a samozřejmě ta kůže překáží, že jo. Když nebudu brát jenom vizuální stránku, překáží to i funkčně, jako nechceš nosit od větší a větší kalhoty, abys to měl kam schovat, že jo. Sebevědomí, no, v kategorii oblečení dobrý, no. Na slíkání to není ani před chlapama, na to před ženskýma, je to problém. Přítelkyni nemám, jsem sám, mám kamarádku toho času výbornou a možná časem byl bych rád, kdyby se to přeneslo do stádia přítelkyně. No, intimní život 0, nebudu lhát, intimní život prostě 0 teďkon. Samozřejmě je to i tou obezitou předtím a teďkon je to spíš jako stydem. Projekt je samozřejmě výborná věc, dává to šanci lidem, i kteří na to nemají. Pojišťovna tohle většinou nehradí, když se to nezamaskuje za žádný zdravotní důvod, tak estetická chirurgie hod. Jsem rád za ten projekt a jsem rád, že se to potkalo, že se ho můžu zúčastnit. Tohle mi samozřejmě velmi pomůže, takže sebevědomí vzroste 100%, to o tom žádná. Změním se, že začnu žít jako normální člověk, společensky, intimně. Po tom výrazném zhubnutí, to, co vás nejvíc trápí, je samozřejmě ten převis, se kterým se to moc dělat nedá. Vycvičit se to nedá, prostě jediné, co s tím můžeme udělat, je to odstranit. Takže tou abdominoplastikou my se zbavíme veškerý ty volné kůže, která je tady. Ten řez probíhá tady takhle v té rýze pod tou faldou koženou a celá tato spodní část v podstatě přijde pryč. Tato horní část té kůže, ta se prostě natáhne směrem dolů, sešije se to tady v těchto místech, takže ve finále tu jizvu budeme mít tady z jedné strany až na druhou a drobná jizvička kolem toho pupíku, který se všije do nového místa, tak jak se přesto přetáhne ta kůže, ale každopádně prostě tohodle všeho se tady my potřebujeme zbavit. Já jsem teď úplně nadšený, já jsem rád, že to klaplo. Byly malý problémy s předoperačním vyšetřením, ale to naštěstí dopadlo, takže zářím jak temelín. Od něj se hlavou různý myšlenky, ale byl jsem rád, že jsem se přihlásil hlavně. Kdybych se shodou náhodou k tomu nedostal, tak já bych se asi nerozhoupal k tomuhle zákroku jít normálně. Pan doktor to dobře vysvětlil, takže já přesně vím, jako co se bude jednat, takže jsem rád, že se to potkalo, jak mělo. Doopravdy se těším na nový život, že všechno bude pro mě z mýho hlediska, jako pro lidi kolem se nejspíš nic nezmění, ale jako pro mě se to změní strašně moc. Mě tím zroste sebevědomí, všechno bude z mýho pohledu tak, jak má být, zase budu chlap, je to dobrý. Celkově nová vizáž, je úplně jiný člověk. Konečně vypadám jako chlap, už to není žádný plandání něčeho a už je to chlapský břicho prostě. Když trošku zaberu, tak možná na starý kolena budou vidět ty břicháče. Je to paráda, já jsem 100% nadšený z díla pana doktora, povedlo se mu to na jedničku. Změnil se mi velikost kalhot, nemusím už nic schovávat, nikde maskovat, je to paráda.
Sebevědomí stouplo samozřejmě o 100%, to je to úplně jiný člověk. Na první pohled je na mě vidět, že jsem ožil, rozářil se, to je parádní. Kamile, tak jak se cítíte po zákroku? Já se cítím výborně, já to musím říct. Mně se změnil celý život a já jsem úplně nadšený z toho, jak teď vypadám. Měl jste nějaké obavy z toho zákroku? No tak samozřejmě jsem chlap a nevydržím to, co ženská, takže Že to přiznáte. trochu jsem se bál té Jste bolesti frajer. a bál jsem se těch následků, ale jako proběhlo to všechno výborně. Pan doktor byl skvělej, tím bych mu chtěl poděkovat. Sestřičkám na Jarově, ty se o mě starali jak o vlastního a kamarádce Ivě, která mi celý tento projekt doporučila, protože já bych ho jinak v životě nenašel, protože s počítačem neumím a jsem hod ze starší školy. No. Co to pro vás v praktickém životě znamená? Zase chodím do posilovny, vracím se pomalu k těm výkonům, co jsem měl před operací, takže jsem šťastný. Moc vám to sluší, to vám musím říct. Děkuju. A gratuluju vám a přeju vám jenom to nejlepší. Ať se vám Děkuju. s novým tělem dobře žije. Děkuju moc. Pane doktore, nebývá zvykem, že by abdominoplastiku absolvovali muži, ale jak je vidět i mužské pacienty máte na klinice. Je to zásadní rozdíl mezi mužem a ženou, takovýhle operační zákrok? Principiálně se jedná stále o tu samou operaci, ale samozřejmě jsou tam věci, které jsou trošičku jinak. U žen většinou se ten tuk nebo tuková tkáň ukládá v podkoží, to znamená mezi svalovou vrstvou a kůží, což je věc, která se dá samozřejmě třeba i vřešit liposukcí, zmenšit tu tukovou vrstvu a pak následně odstranit tu přebytečnou kůži. U mužů tomu tak nebývá, tam většinou dochází k hromadění té tukové tkáně uvnitř břiše, což se samozřejmě odstranit nedá. Proto taky těch operací u mužů je výrazně méně a bývají převážně u mužů, kteří podstoupili výraznou redukci váhy, 30, 40, 50 kg dolů, tak pak samozřejmě ta kůže, která už nemá tu schopnost se dostatečně stáhnout, tak je ve výrazném přebytku. V podstatě to je gro té operace, odstranit ten přebytek té kůže, aby nepřekážel a aby ten člověk mohl plnohodnotně žít. Celý projekt, jako za mě je to špička, jako kdyby tohohle nebylo, já bych se asi nikdy do toho nepustil a je to šance prostě na nový život. Kdyby někdo do budoucna přemýšlel, jestli jít nebo nejít, byl na vážkách, jedině to doporučuju, prostě běž za štěstím, jak zpíval Goťák, tak to má být. V jakýmkoliv věku, prostě seber se a běž za štěstím.